Dobrý večer, pane pokladníku. Ruku líbám, milostivá. Má úcta, pane radní, má úcta. Aha, ruku líbám, milostivá. Koukám, dcera roste, je z ní slečinka, ta bude brzy na vdávání, co? Pravdu díte, pane pokladníku, roste jako z vody. Asi z té naší léčebné vody. Ale to bylo velice trefné, má drahá. Milostivá, vy jste úžasná. Já to říkám pořád, váš muž si vybral skvěle. Poklidni se, drahý. No a co vy, jak se máte? A co pak já se mám? No jen řekni, jak ty se máš. Já se mám skvěle. Ale naše městská pokladna nám jak si zeje prázdnotou. Ano. No ale jděte, jak je to možné? Já jsem myslel, že naše městská rada hospodaří dobře. Dobře, samé výdaje. Někdy, když čtu městské pokladní knihy, tak pláču. Ano, on opravdu pláče. Opravdu pláču, nahlas vzlikám. Vidíte, teď jenom si na to vzpomenou, už se mi jdou slzy do očí. No vážně, já to i vidím. Ale jděte, snad nebude tak zlé. Ale bude. A bude ještě hůř? Co je to za nesmysl s tou novou promenádou? Já vůbec nevím, o čem tady mluvíte. To... Ale víš. No, že se bude bourat dupárna a místo toho postaví nová, ani to nechci říct. Kamenná kolonáda. Ano, ten návrh prosazuji já. Při vší úctě, zbláznil jste se, proč pro boha? No vždyť už je to ostuda, dupárna tu stojí od roku 1811. No právě, teprve 55 let, tam musí ještě 50 let vydržet. Něčím ji napatláme a vydrží 100 let. No ale je to přece jenom centrum lázeňského života. Ta dřevěná bouda už mi prostě přijde nedůstojná. A jak nedůstojná, tady přece nejde o boudu, jde o prameny, ty jsou důležité. Ne, já si představuji něco moderního, vzdušného a krásného. Moderní, já to tušu. Slyšíš to, drahá? Já mám ku příkladu ráda omšelé věci. Správně, přece nic, co je moderní, není dobré. Navíc je to vždy pekelně drahé. Moderní, jak já to slovo nenávidím. Jak jste to říkal dál? To vzdušného a krásného. Vzdušného, krásného. No. Tak zbouráme dupárnu a necháme prameny pod širým nebem. To bude vzdušné až. Ale já mám tyhle kryté promenády opravdu ráda. Ale teď neruš, drahá! Prosím. Doma zemře, to je jasné. A jak bylo to třetí? Krásného. Ano, krásného, ano. Co je nejkrásnější? Usměvavé tváře. Postavíme tam nějakýho kulieracha, ať se nám zubí na naše lázeňské hosty od ucha k uchu a večer mu dáme kornou cukrkandlu, to si naše městská pokladna ještě může dovolit. No to v žádném případě. Karlovy Vary jsou světoznámé lázně, ty musí mít novou a moderní promenádu, i kdyby na chleba nebylo. Vy jste se zbláznil. Co si to dovolujete, člověče? Přestaňte se hádat, musíte se přece domluvit. A tak hledáme kompromis, o tom přeci politika je. No on nechce pochopit, že potřebujeme novou promenádu. To rozhodně nepotřebujeme. No to rozhodně potřebujeme. Cože co? No uklidni se, můj drahý. Neuklidním. Nová promenáda bude, kdyby to mělo stát třeba 1 000 000. Hlas lidu, hlas boží. A já nechám vykrvácet městskou pokladnu kvůli vašim krásným očím. Ani to neskoušejte, slečinko. Ale my tu novou promenádu potřebujeme. A je zatáhlej, to poznám, tohleto teď už si nehnete. Nová promenáda bude. Kvůli vám asi. Co kvůli nám? Všichni ji potřebujeme. To tak, nic nebude. No tak se nehádejte. Pane pokladníku, vy musíte pochopit, že my potřebujeme novou promenádu. Bez peněz postavíte akorát tak. A to teď se na to podívám. Já ti jdu plásu, ty byrokrate, ty šábo na prameni. No, pozor na slova, pane radní. Nějak bylo, nějak bude, tohle se musí rozhodnout. Pojď domů, drahý. Jdeme. A ty taky mazej domů. Ne. Pojď, namažu ti nohy před spaním opodél dokem.